Děti navštěvující alergologický stacionář v Třebíšského ulici a děti z 9. mateřské školy v Mikovicích se vrátily z týdenního ozdravného pobytu na Šumavě. Počasí se jim celkem vydařilo, svítilo sluníčko a sněhu bylo havaděj. Děti trávily většinu dne venku na čerstvém povětří. Chodili na procházky, sáňkovali, paní učitelky pro ně připravili pestrý program. Děti hledali poklad šumavského skřítka, šli po stopách sněžného muže a lišky a hráli i další hry. Ubytovány byly v hotelu v Křišťanovicích. Pobyt v čisté šumavské přírodě jistě dětem po zdravotní stránce velmi prospěl.